čtení tě mění se rozhodlo trošku změnit destinaci a vypravili jsme se na Karlovarský festival, takže do Karlových Varů a právě odsud budu natáčet následujících pár dílů čtení tě mění. Právě dnes začínáme s Ivou Pazderkovou. Herečka a všestranná umělkyně, to je Iva Pazderková. Píše texty, skládá hudbu, sem tam se věnuje blbé blondýně nebo hraje divadlo. Občas i porodcuje. Dnes si uvidíte v roli knihomolky. Když se potkají dvě knihomolky, vypadá to asi takto. Jo, měli bychom taky hovořit o knížkách, že? O knížkách. Takže knížky tak. Jsou věci, které jsou jakoby z papíru hodně. Ano, je tam spousta obrázků v některých, jo, písmenek. Jo. No. Jako zábavný, takhle na pohled, tak. Nebo designově do knihovny. Přesně tak. A teď střih, a teď si můžeme povídat normálně. Čtení tě mění, Ivo. Jak změnila nějaká knížka tobě život? Mě změnilo život asi více do knížek, ale obecně bych neřekla, že nějak úplně vyloženě drasticky a konkrétně. Mě formovalo život čtení, jo, od malička. Aha. Prostě formovalo. Formovalo moje vnitřní nějaké vnímání světa, vnímání své vlastní fantazie, vnímání dobra a zla. Uh-huh. A samozřejmě, co se týče slovní zásoby, tak jedna z těch praktičtějších věcí. Taky pomáhá. Taky to kniha. Pomáhá. Se to úplně neprojevilo, ale no, takže ano, a já mám strašně ráda pohádky a potom teda smutné věci, vlastně tyhle dva extrémy mám nejradši. A čím to je, čím si to vysvětluje, že zrovna pohádky, je to něco, co ti teda, opravdu co ti ukazuje ten svět, jak by mohl vypadat, že jo, a ty smutné věci? Já prostě ráda věřím na dobré konce a taky ráda utíkám do světa fantazie, kde neexistují žádná omezení vlastně a kde se dá kouzlit. No a co se týče těch smutných věcí, tak to je mi blízké, protože já, co se týče mého vnitřku, tak ten je celkem, umí být temný, takže tam zase následuje katarze. Katarze temnot. To by byla dobrá kniha. Katarze temnot. Třeba někde napíšeš knížku, bude se jmenovat takhle, zrovna. Katarze temnot, Iva Pazderková. Ty jsi tady vybrala knížku, protože my jsme na Karlovarském festivalu, máme tady knihovnu Neználek ve slunečním městě, tak to jsou knížky, které ty máš vlastně ráda a zrovna, ano, tady na tebe čekala. Zasvítil na mě Neználek, můj milovaný od dětství, fakt od 4-5 let jsem ho četla. Tady je Neználek ve slunečním městě, které je velmi pokrokové. Jsou tam, pozor, už tehdy Nikolaj Nosov předpověděl samořídící auta. Aha. Jsou tam kombajny, které ovládané rádiovými vlnami jezdí sami po poli a sklízejí. Takže to nás čeká. Takže on byl opravdu velký vizionář, kromě toho, že byl marxista-leninista, což se nám nelíbí, ale do té pohádky ta utopie patří. Existuje ještě nějaká úplně jedna jediná kniha, která tě změnila, sformovala ten tvůj život? Strašně těžká otázka. Je to strašně těžká otázka, jako, a já jsem si sama proč, pokládala. Ale vůbec nevím proč, ale teď jako první mi napadla Alenka v říši divů. No, a proč si myslíš? Já prostě nevím, já si myslím, že já jsem ji teda četla už jako hodně malá. A myslím, že třeba Alenka v říši divů, která je taky nádherná, ta její filozofie taky vítězí dobro a snaží se zažívat věci, ona je hrozně dospělá, ta knížka vlastně. Asi mě ukázala, že by nebylo dobrý ztratit v životě tu říši za zrcadlem.